Dobrý den přátelé, vítám vás u dalšího videa ze série videí, kde si povídáme o vlastnostech funkcí. V tomto videu si budeme povídat o tom, jak vypadá lichá funkce, co to znamená, že je funkce lichá, jak to poznat a tak dále. Tak, mě tady zbyl z toho předchozího videa, jak si, nebo zbyla definice sudé funkce. Říkali jsme, že funkce je sudá právě tehdy, když pro všechny x definičního oboru platí, že funkční hodnota v bodě x je stejná jako funkční hodnota v bodě minus x. To znamená, že ta funkce v vpravo, vypadá stejně jako vlevo, že je symetrická podle osy Y. Tak, proč to tak bylo? Že jo? No protože tuto vlastnost mají všechny sudé mocniny X. To znamená, když nakreslím funkci X na druhou, tak bude vypadat zhruba nějak takhle, plus minus autobus, jo? vpravo vypadá stejně jako vlevo. No. Dobře, teď, když se bavíme o lichý funkci, že jo? No tak jak vypadají lichý funkce, lichý mocniny x? Tak začnu třeba úplně tou nejjednodušší lichou mocninou x a to je teda f od x rovná se x, jo? To znamená identická funkce. No tak ta vypadá jak takhle, ne? Když tady mám osu x a tady osu y, jo? A kdybych chtěl nakreslit funkci x na třetí, že jo? Tak ta vypadá, řekněme nějak, zhruba takhle, jo? Schematicky. <laughs> tak, dobře. Jakou vlastnost má tahle funkce? Ale funkční hodnota v bodě 1 je 1. Funkční hodnota v bodě 2 je 2. Funkční hodnota v bodě minus 1 je minus 1. Funkční hodnota v bodě minus 2 je minus 2. Aha, takže to vypadá, pojďme se ještě podívat teda na, na tu funkci x na třetí. Jo. Tak osa x, osa y. V bodě 1 má ta funkce hodnotu 1, že jo? Protože 1 na třetí je 1. 2 na třetí je 8. minus 1 na třetí je minus 1. A minus 2 na, e, na, na třetí je minus 8. Aha, takže to zna, z, tak,že se zdá, že když mám nějaký x, třeba kladný, tak v záporném x to má opačnou hodnotu, jo? Dobře, takže jak bychom to tady mohli upravit? No, semhle přimalujeme minus. a tady změníme nápis ze sudí na lichou. Jo, funkce je lichá právě tehdy, když funkční hodnota v bodě x, třeba zde, je vlastně opačná než funkční hodnota v bodě minus x. No, to, co je tady vlastně napsané, je co? Že v minus x máme opačnou hodnotu než plus x. Jo? Dobře. Pojďme si to ukázat na nějaký trošku ještě, ještě trošku složitější funkci. Tak ukážeme si to třeba na funkci f od x rovná se x na třetí minus 2x. Ta funkce je lichá, zatím mi věřte, pak si to, pak si to dokážeme, jo? jako v tom předchozím v případě té sudý funkce. Tak pojďme si kreslit ten graf. Jo? Tak dobře, takže v bodě 0 má ta funkce hodnotu 0. Jo, dobře, co v bodě 1? V bodě 1, 1 na třetí, minus 2 krát 1 je minus 1. Takže dobře, takže v bodě 1 má hodnotu minus 1. Mhm, okay. V bodě 2 má hodnotu 2 na třetí je 8, minus 2 krát 2 je 4, 8 minus 4 je 4. Takže v bodě 2 má hodnotu 4, tak řekněme, že 4 bude tady, takže nějak takhle. Jo? A funkce bude vypadat prostě, uh, trošku se, trošku se jako bojím kreslit ten, ten gráf, ale zhruba takhle. Jo? Plus, minus. Dobře. Uh, tak. Co v minus? V záporných x. -ech. No, v minus jedničce, Hele, jestli ta funkce v jedničce měla hodnotu minus 1, tak v minus jedničce má mít opačnou hodnotu, to znamená, měla by mít hodnotu 1. Jo? Tak schválně. Minus 1 na třetí je minus 1 na třetí je minus 1. Minus 2 krát minus 1. <laughs> minus 1 na třetí, minus 2 krát minus 1. Tak to je minus 1 plus 2, že jo? Takže to je plus 1. Aha, dobrý, funguje nám to. Jo? Dobře, co v bodě? Minus 2. V bodě minus 2 to bude minus 2 na třetí, minus 2 minus 2, neboli minus 2 na třetí je minus 8, plus 4, čili hodnota je minus 4. Všimněte si, ve dvojce jsme měli hodnotu 4, v minus dvojce máme hodnotu minus 4. Jo, že někdy zhruba tady. Sá se, jestli to kresím hodně křivě, jak je to samozřejmě způsobený tím, že na to dívám takhle ze šikma a ne, ne z kolma, jo. Takže, takže to je ten důvod. Takže to ta vypadá plus-minus autobus nějak takhle, jo. Tak, takže toto znamená, že ta funkce je lichá. E, taky ještě občas bývá docela dobrý e, si tohle, to minus pro představu napsat semhle na tuhle stranu. Jo? Právaz to, že když mám f v bodě x je minus minus f v bodě minus x, jo? tak když tuhle rovnici vynásobím minus jedničkou, že jo? tak dostanu, že minus f v bodě x rovná se f v bodě minus x. Jo? Neboli vlastně, já si to můžu přečíst tak, že funkční hodnota v záporných xech je minus funkční hodnota v xech. To znamená, že vlevo Mám opačné hodnoty než vpravo. Jo? Tak, záleží na tom, která, která z těch definic vám líbí, jako je, to, je, to, je to úplně jedno. Jo? Uh, dobře, teď Co to dělá, prosím vás, s tím grafem? No, s tím grafem to dělá to, nebo jak, jako, jakou vlastnost má ten graf? Ten graf má tu vlastnost, že je symetrický podle počátku souřadnic. Když si vezmete libovolný bod toho uh, grafu, té funkce, a zobrazíte ho podle, podle, středové symetrie s počátkem souřadnic, tak dostanete jiný bod té funkce. Takže třeba když tuhle stup, tenhle bod 1 minus 1, tenhle ten bodík, zobrazím podle středové symetrie, tak dostanu tenhle ten bodík. Když tuhle stup, tenhle bod 2, 4, zobrazím podle středové symetrie, dostanu tenhle ten bod minus 2, minus 4. Uh, vidíte, že to neznamená, že v jako v kladných xech musí být pouze kladné hodnoty a v záporných xech pouze záporné. Ne, máme tady dle, pro kladný x máme záporné hodnoty v té funkce a pro záporný xy máme kladné hodnoty, jo, tady na kousku té funkce. Uh, ty hodnoty, ta, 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 funkce může, může vypadat i jako klidně docela dost zběsilé, prostě, uh, co já vím, jako, si, hodím si tam nějaký, nějaký prostě hodnoty, jo, uh, Tady to bude třeba takhle, a tady to bude třeba takhle, jo. A teď si to, teď si to tady jako vymyslím, jak, jak budu chtít. A akorát teda, tady musím mít prázdný kolečko, že jo. Uh, a te to musím udělat symetricky podle osy, uh, ne podle osy, podle, podle počátku souřadnic. Znamená, tenhle ten bod se mi zobrazí sem, tenhle ten bod se mi zobrazí někam sem, tenhle ten bod se mi zobrazí, no, tak někam jako zhruba semhle, jo. No, plus minus, jo. Tenhle bod, že jo, se mi zobrazí. Semhle. A tak dále, jo. Takže ta funkce potom bude vypadat, doufám, že to teď moc nepokazím. Nějak jako takhle. Jo. Takže vidíte, že když ten graf překlopíte podle počátku souřadnic, tak dostanete tohle. Dostanete Druhá možnost, jak si to představit, je, že ho překlopíte podle osy Y a pak podle osy X. Tak. Dobrá. A teď konc teda k tomu, jak to poznat početně. Jo? No, budeme to dělat úplně stejně, jako u té sudý funkce. Tak jo, tak pojďme. To znamená, F v bodě X máme a teď si dáme F v bodě minus X. F v bodě minus X bude minus X na třetí minus dvakrát minus x. Jo? Tak co pak to je minus x na třetí. Minus x na třetí je minus x na třetí. Že? Minus dvakrát minus x je plus 2x. Okay. Když tady vytknu minus. Tak dostanu co x na třetí minus 2x. Takže vidím, že funkční hodnota v bodě minus x je minus tohle. A není tohle náhodou funkční hodnota v bodě x? No je. Takže jsem dostal, že funkční hodnota v bodě minus x je, rovná se, tady, rovná se, rovná se, minus, minus, funkční hodnota v bodě x. Aha, super. Lichá funkce. Jo? Zase prosím vás, pro lichou funkci, lichá funkce nutně musí mít uh, definiční obor symetrický podle, uh, podle počátku, jo, podle nuly, protože kdyby neměla, no tak tahle rovnost nemůže, nemůže platit pro všechny x. Že jo? Kdyby ta funkce třeba nevím, byla definovaná na intervalu minus 3 až minus 1 s jednocenou 1 až 5, No tak v bodě 4 a v bodě, já nevím, prostě zkrátka od trojky do pětky, že jo, budeme mít, uh, budeme mít vpravo kus funkce, jo? A vlevo tomu nebude ten, ten protějšek. OK? Tak. To znamená, kdybych tu funkci tady ukončil a tady by dál pokračovala takhle, jo? Rostla. Tak to už není najednou lichá funkce. Přestože tenhle ten její kousek lichej je. Jo? Takže na to pozor. No dobrá, přátelé, tak jo, tak to, to máme sudou funkci, máme lichou funkci a ještě se mrkneme v příštím videjku na periodickou funkci. Periodický funkce... Uh, na střední škole nejsou úplně <laughs> s, mýmou, s mýma, jako geometrických funkcí, nejsou úplně častý, ale uh, potom, když budete něco dělat uh, jako v praxi, tak periodické funkce přijdou velmi vhod. Jo? Uh, takže, takže, se na ně podíváme v příštím videjku. Mějte se krásně, uvidíme se příště. Ciao.